Autobusovou zastávku pod Děvínem najdeme v Praze na Smíchově zhruba pod vrchem Děvín, jak taky vyplývá z názvu. Pochybnosti ovšem nastanou, pokud bychom chtěli Děvín lokalizovat přesně. Měl by se pravděpodobně jednat o dneska téměř nerozpoznatelný kousek Hradiště mezi náma a Žvahovem. Každopádně kolem zastávky pod Děvínem jsou i jiná místa, jako Dívčí hrady nebo Kopec Kesnerka. Když se ale vrátíme zpátky do ulice Křížová, kde jsou obě nástupiště zastávky, zjistíme, že jsme zapadli trochu do míst, kde není vůbec nic vidět. Za to může pochopitelně výstavba na východní straně silnice, především zakousit továrnou, přímo u nástupiště ve směru na Knížecí. Pořádně vybudovaný záliv dosahuje až téměř ke zdi a také nástupiště tak úzké, že se mu nedostalo ani přístřešku. Ovšem, kdybychom si tuto zástavu odmysleli, dohledli bychom přes konec tratě pražského Semmeringu až k lihovaru u Smíchovského nádraží. Silnice bohužel vede jenom dvěma směry, jednak kolem konce Radlické ulice na Konečnou na Knížecí, nebo pak k tramovému mostu mezi Lihovarem a Zlíchovem. To také využívá jediná linka 120, ale přitom ještě docela nedávno, před rokem 2012, tu jezdily tři linky. Pokud ale budu chodec, nabízí se mi cest trošinku víc. V kopci na jedné straně silnice se totiž nacházejí zhruba dvě tajemné pěšinky, které nás různými klikatými cestami dovedou do vyšších míst Dívčí hradu. V tomto kopci je mimo jiné zasazená i zřetelná kamenná stěna, u které se nachází zastávka pro opačný směr. Velká část využití zastávky pod Děvínem pocházela z pobočky správy sociálního zabezpečení vedle, která byla ovšem přesunuta jinam a také zastávka dneska relativně nepoužívaná. Což teda nemění nic na tom, že vedlejší zastávka správa sociálního zabezpečení pořád svůj účel plní. Možná by stálo za to dodat, že kousek odtud u zastávky Konvářka je i ulice pod Děvínem, ze které ale očividně název této zastávky nepochází. To ale rozhodně nemění atmosféru této zastávky. Sice je docela zužovaná kopcem a okolní zástavbou, ale ve výsledku mi zase tak špatná nepřijde, tak si vysloužila 80%.